Já bych se představil, moje jméno je Martin Němec a měl bych tady mít teď ten následující blok týkající se v podstatě použití Blenderu ve výuce. Co se týče té mé prezentace, tak lehce navážu nějaké ty základy. A k tomu, co tady před chvilkou bylo, bych jenom řekl asi to spojení nějaké Max 3D Studio a Blender. Blender samozřejmě se v této době nedá srovnávat třeba s nějakým Max 3D Studio Max a podobně. Co se týče, řekněme, už jenom toho, jaké finance stojí za 3D studiem a podobně, no, to se absolutně nedá srovnávat. Na druhou stranu ta výhoda v tom, že to Blender je zdarma, v podstatě kdokoliv si ho může kdykoliv stáhnout, tak je obrovská. Ano. Já o tom budu za chvilku mluvit. V podstatě já jsem připravil prezentaci na to, proč jsme zvolili jako doplněk výuky Blender, jaké to má výhody a podobně. Takže já jsem teda z Vysoké školy báňské a v podstatě se zabývám počítačovou grafikou a ten Blender tam máme v podstatě jako podporu výuky, jak o tom budu za chvilku mluvit. My jsme samozřejmě chtěli nějakým způsobem tu výuku doplnit, protože ta počítačová grafika sama o sobě je dost zaměřená zejména na teorii, obsahuje, řekl bych, zejména matematiku a geometrii a zejména takové ty začátky jsou pro některé odstrašující. Jo, když studenti vidí spoustu vzorců, spoustu, já nevím, matic a podobně, vidí tam nějaké, řekněme, vektory, derivace a podobně, tak některé z nich to dokáže zastrašit. Proto jsme zvolili nějakým způsobem doplňující předmět, který ukazuje v podstatě, že ty vzorečky a všechna ta teorie k něčemu slouží a že výsledkem té teorie může být něco, jako je třeba Blender, a že ta teorie k něčemu je. Na začátku jsem samozřejmě byl tou základní motivací teda bylo ty studenty namotivovat na ten obor počítačová grafika, aby viděli, co v podstatě výsledkem toho oboru může být, co všechno se v tom schovává a podobně. Co týče toho nástroje, tak na začátku samozřejmě byl problém vybrat nějaký vhodný nástroj. Tady samozřejmě, co se týče těch nástrojů praktických existuje velká škála, ať už jsou to zejména ty komerční nástroje, které většinou něco stojí, tak ty free, které sice v některých věcech můžou o něco nějakým způsobem být pozadu, ale zrovna co týče Blenderu, tak si myslím, že velice rychle dohání ty profesionální nástroje, jako je 3D Studio Maya a podobně. A samozřejmě, protože to je pro studenty vysoké školy, tak to nemůže být formou nějakého klikacího nástroje. To ani nebylo cílem. Naším cílem nebylo učit Blender, tady klikněte, stane se tohle, když kliknete na tady tu nabídku, tak to upraví takhle barvu a podobně. Tím hlavním cílem bylo nějakým způsobem ukázat, že ty principy a algoritmy, které jsou obecné a je úplně jedno, jestli to je 3D Studio, jestli to je Maya, jestli to je jakýkoliv jiný program, platí obecně a to, jak se v praxi pak poupraví nebo přiohnou, přiblíží, už je prostě věc toho daného nástroje, toho vnitřku, co to má za výsledek mít a podobně. A tou nevýhodou samozřejmě je, že ty předměty na vysoké škole se obvykle nějakým způsobem musí vlézt do nějakého rozsahu jednoho semestru, což samozřejmě nepřichází v úvahu, aby student, který projde jedním semestrem, řekl na konci, jsem profesionál v Blenderu. To vůbec není možné. A myslím si, že po tom jednom semestru ten člověk nějakým způsobem, když tomu věnuje pár chvíl týdně, je schopen udělat nějaký základní scénu a já vám zkusím na konci pustit nějaké programy, co jsou studenti už potom schopní udělat. Samozřejmě ty programy jsou těch lepších studentů, kteří třeba na začátku už nějaké znalosti měli a kteří nějakým způsobem už byli zejména motivováni tím, že třeba dělali 3D studio nebo něco podobného, nebo dokonce dělali v Blenderu. A co týče toho výběru toho vhodného nástroje, jak už jsem říkal, já osobně jsem na začátku předpokládal, že ta výuka by se mohla směřovat třeba k nástroju, jako je 3D Studio a podobně. Když ale se pak přepočítalo v podstatě, kolik nějaká edulicence stojí, kolik by stalo za koupení edulicenci na nějakou učebnu a ten obrovský problém v tom, že ten student si sice koupí nějakou edulicenci, nebo respektive na školu si nějaké edulicence koupí, ale nemůže to používat doma, musel by si také koupit nějakou edulicenci.
Samozřejmě je tam nějaká možnost třeba nějakých 30denních verzí u některých programů a podobně, ale to je všechno takové, jako že to je nějakým způsobem omezené, je to nepříjemné pro ty studenty, takže samozřejmě tou hlavní nabídkou nebo tou možností, která nastala, je jít tou sférou těch nekomerčních projektů. Tady určitě existuje zase celá řada projektů, které tady uvádím v tom mém případě, protože nějakým způsobem jsem chtěl, aby to bylo podobné 3D studiu, tak jsme se dali cestou právě toho Blenderu. Co týče toho Blenderu, tak si myslím, že dneska už velmi konkuruje třeba 3D studiu a podobně, když se podíváte, jaké, řekněme třeba filmy, jaké věci se v tom dají už udělat, tak opravdu už to je na velmi vysoké úrovni, zejména ta verze 2.5X, která se vyvíjí, tak ta už opravdu tím, že přepracovali GUI a podobně, tak si myslím, že je na hodně vysoké úrovni. Co týče toho Blenderu, tak určitě obrovskou výhodou toho, že je teda jednoduše dostupný, je multiplatformní a podobně. A co týče ještě těch verzí, tak samozřejmě on to sebou nese nějakým způsobem velké nepříjemnosti. Ty nepříjemnosti jsou spojené s tím, že tak jako v Blenderu, řekněme, někdy několikrát do měsíce vychází novější verze, tak není zaručeno, že to, co jste udělali na nějakém vyšší úrovni, samozřejmě pokud by se jednalo o nějakou židličku texturovanou, tak tam žádný problém není. Ale pokud se jedná potom o takové ty vyšší věci, jako už je třeba skriptování, jako už je třeba vytváření věcí třeba v game engineu a podobně, tak tam už nemáte zaručeno, že to bude fungovat. Blender samozřejmě se nějakým způsobem hodně vyvíjí a snaží se jít s tou dobou. A to je spojené například s tím, že přešli na Python 3.2 verzi a podobně, tak tam je nepříjemné to, že to, co jste doposavat udělali, není zaručeno, že bude fungovat v nějaké vyšší verzi. Samozřejmě, čím vyšší verze, většinou má odladěnou spoustu chyb, které se v těch verzích postupně nějakým způsobem nacházejí. Ještě bych zmínil zejména to, co třeba pan kolega neříkal, je, že ten Blender je spíš, řekl bych, i když za ním stojí nějaký Ton Rosendahl, což byl právě ten hlavní vývojář, který nebo nějakým způsobem docílil toho, že Blender je vydáván pod GNU GPL licencí a je tedy zdarma, tak samozřejmě spousta věcí byla tvořena tak, že to dělali, řekněme, lidé, kteří nějakým způsobem s tím Blenderem začínali, nebo to byli nějací lidé, kterým se Blender zalíbil. Tím, že ten zdrojový kód je svobodný, je zdarma, může si ho kdokoliv přeložit, tak spoustu věcí se do toho Blenderu zabudovala postupem času. Když někdo něco vymyslel, bylo to fajn, Blender řekl fajn, zabudeme to do nějaké další verze. Takže tímhle tím postupným v podstatě vývojem ten Blender nedělají jenom nějací návrháři, dělá to spoustu nadšenců a podobně. To tímhle tím způsobem v podstatě nemůže konkurovat třeba 3D studio a podobně, kde je x lidí placených obrovskými penězmi za to, že se soustředí pouze na ten vývoj a jdou, řekněme, s těmi novinkami. Takže ten Blender je vždycky někdy o kousíček dozadu, ale myslím si, že velice, velice poslední dobou tou verzi 2.5 dohání v podstatě ty svoje komerční nástroje. A proč se tedy hodí pro tu výuku, tak zejména proto, že se můžeš na ně kdokoliv podívat. Není to tedy nějaká černá skřínka, jako třeba, jo, když si vezmete 3D studio, tak vůbec nevíte, jak to funguje uvnitř. Ano, to jsou kódy, kterým se v životě nemůžete dostat, jsou střežené, tak aby je kdokoliv nemohl zcizit a podobně. U toho Blenderu je obrovská výhoda, že kdokoliv chce, může si stáhnout zdrojové kódy, může si to přeložit u sebe na svém počítači, může si kteroukoliv verzi, kterékoliv zdrojové kódy přeložit, může se na ně podívat. Každý, kdo alespoň trošku ovládá nějaké C++ a knihovnu OpenGL, se může podívat do těch zdrojových kódů, může se přečíst, může doprogramovat. Tak jako právě spousta těch nadšenců prostě se vrtá v těch zdrojových kódech, vylepšuje je, upravuje a samozřejmě ta skupina, která stojí za Blenderem, pak nějakým způsobem třeba části těch kódů přebírá, upravuje a zabudovává je do těch nových verzí. Samozřejmě obrovskou výhodou, že teda toho Blenderu, no, proč jsme ho použili, je také to, že kterýkoliv student si to může teda vzít domů, může s tím pracovat doma, není žádný problém s nějakými licencemi ani s ničím podobným, neběhají tam nějaká reklamní loga ani nic podobného, kdokoliv s tím může pracovat. My samozřejmě se také snažíme, aby ti studenti nějakým způsobem zasáhli do toho zdrojového kódu. To znamená, že sice nenutíme ten zdrojový kód nějakým způsobem upravovat, na to většinu těch studentů, zejména v těch začátcích, samozřejmě nemají, ale vidí v podstatě nějaký,
řekl bych, obrovský projekt a jsou schopni si na ten obrovský projekt sáhnout. Na těch vysokých školách to většinou vypadá tak, že ti studenti pracují na nějakých malinkatých projekticích a vůbec nejsou schopni si představit, jak složité je třeba už jenom pročíst pár těch zdrojových kódů, které třeba dostanou k dispozici v rámci toho Blenderu. To znamená najít v tom něco a podobně je obrovský složité a chce to, řekl bych, roky dřiny třeba programování, aby se byli schopni zorientovat v tom zdrojovém kódu. Nehledě na to, že samozřejmě musí rozumět té teorii. Ano, jak už jsem říkal, ta hlavní motivace je v tom, že chceme, aby ti studenti nějakým způsobem tu teorii, kterou se učí, aby chápali, že ta teorie opravdu k něčemu je a není to jenom učení se nějakých nesmyslných věcí, které v životě nepoužijou. A samozřejmě na začátku se nedá vyhnout tomu klikání, to znamená, musí se naučit základní věci, které tady třeba před chvilkou ukazoval Honza, kde v podstatě musí se naučit nějakým způsobem tu scénu ovládat, přidávat objekty, ale už tohle všechno se dá v podstatě nějakým způsobem navázat na tu teorii. To znamená, že pokud oni se nějakým způsobem učí teorii nějakých transformací, nějakého promítání, nějakých systémů souřadných a podobně, tak už tohle všechno se na tom Blenderu dá lehce ukázat, že to opravdu k něčemu je a že když tomu nebudou rozumět, tak se naučí třeba klikat na ten Blender, ale vůbec nebudou chápat, jak to funguje. A když nebudou chápat, jak to funguje, tak se to sice nemůžou naučit, že když teda pohnou tím posuvníkem, tak se zmenší barva, když tam já vím pohnout tím způsobem tím jiným posuvníkem, tak se třeba trošku někde objeví jas. Ale když pochopí tu teorii, tak budou vědět, co budou hledat. Jo? Takže to je určitě ten přístup, který jsme nějakým způsobem se snažíme navodit u těch studentů. A že když oni se učí třeba nějaké matice transformací nebo nějaké projekční matice pro ortogonální nebo perspektivní promítání, tak pak když přepínají nějakou klávesou 5, tak ví, proč to takhle nastaví, co všechno zatím běží, jaká tam je matice a proč to vůbec funguje. Když se ten, řekl bych, like učí třeba Blender bez té teorie, tak on sice ví, že pětkou se to nějak zobrazí, že tam jsou nějaký souřadicový systém a že to vidí z nějakého jiného pohledu. Ale tou naší snahou je, aby to v podstatě byl doplněk té počítačové grafiky a že tam, když se naučí ty matice a transformace a podobné věci, tak pak tady už jenom ví, no tak je tady jasný, že když tady mám nějakou projekční matici, tak se to pak zobrazuje přesně takhle. A samozřejmě těch spojitostí s tou počítačovou grafikou je samozřejmě obrovská spousta. Tady jsem vytáhl jenom nějakých pár nějakých názvů, které samozřejmě se s tou počítačovou grafikou jdou ruku v ruce, to zná nějaké modelování, popis objektů, nějaké základní viditelnosti, mají třeba velký problém k tomu, proč se učí nějaké normály, nějakých ploch a podobně. A pak když začnou, řekněme, třeba v tom Blenderu mapovat nějaké textury a podobně, když tam mají nastavit nějakou normál mapu a podobně, tak si najednou říkají, aha, tak ty normály třeba k něčemu jsou. A když ty normály jdou třeba nějakým špatným směrem na těch plochách, zejména tehdy, když ty plochy jsou nesmyslně vymodelované, tak pak si říkají, aha, tak ty normály jsou asi důležité, tak ty normály k něčemu jsou a to, co se učíme, není úplně nesmysl, aby to bylo v rámci toho, že ten vyučující je za něco zaplacený, tak nám tady něco tlačí do hlavy, ale jsou schopni říct, aha, ono to k něčemu je, je to super. Zvlášť, když si jsou schopni vyrenderovat potom nějaký obrázek, který se jim líbí a jsou z toho nadšení. A tady samozřejmě mám nějakou ukázku třeba na té opisce Suzy, kde tady je třeba vidět nějaký smooth na tom potažený a kde oni v rámci nějakého stínování jsou schopni říct, že tam třeba nějaké Fongovo stínování, nějaké Gauraudovo stínování a podobně k něčemu jsou. A že když to pak vidí v té praxi, tak si říkají, aha, fajn, tak to není jenom nějaká hloupá teorie, kterou do nás někdo hustí, protože je za to placený. Samozřejmě nese to ruku v ruce nějaké problémy. A tady je třeba celkem neoblíbená část nějakých křivek a ploch počítačové grafiky a když oni se učí nějaké vzorce, tak se jsou schopni velice jednoduše naučit ten vzorec naspaměť nebo ho někud obsat. Ale vůbec nechápou, k čemu ten vzorec je, jaké to má vlastnosti a to, co se my jim snažíme nějakým způsobem vnuknout. Tam pak právě ve chvíli, kdy třeba jsou nějakým způsobem nucení vymodelovat nějaké věci třeba pomocí křivek a ploch v tom Blenderu, tak si najednou říkají, aha, tak ta spojitost k něčemu je. Když to na sebe nějakým způsobem navazují, ta křivka asi má nějaké vlastnosti. A najednou se jim všechno to, co nějakým způsobem teoreticky někde slyšeli, začíná propojovat s tím, že to opravdu použili. Takže jsou třeba nucení vymodelovat nějaké logo a podobné věci a najednou zjišťují, že ta teorie asi k něčemu je a že když nechápou tu teorii, tak pak najednou neví, proč tam jsou nějaké klávesové zkratky, proč tam v tom nějakém bodě křivky najednou je nějaká spojitost, není nějaká spojitost, proč tam jsou řídící body. Takže myslím si, že to je velmi důležité pro to, aby oni za těmi vzorci a podobnými věcmi neviděli jenom
nějaký výmysl, který někde něco vymyslel a někdo nějaký chytrý člověk to zdokumentoval a ono to vlastně vůbec ničemu není. Takže jim se snažíme ukázat tu druhou stránku, je, používá se to a je to opravdu k něčemu. Samozřejmě ta výuka nemůže být postavena na klikání, takže oni si nějakým způsobem v rámci toho předmětu třeba zkoušejí skriptovat. Protože ten Blender má obrovskou výhodu v tom, že v podstatě obsahuje svoje prostředí pro skriptování, v tomto případě položeno na jazyce Python, ta verze 2.5.7, tuším nějaký Python 3.2, tak oni vzhledem k tomu, že v nějakých předmětech Python měli, tak už není tak těžké jim říct, tak zkuste vytvořit nějakým způsobem nějaký skript, my vám ukážeme nějaké základy, jak tam vytvořit třeba plochu, jak tam vytvořit nějaký mežobjekt, který má nějaké vrcholy, stěny a hrany. A zkuste si s tím poradit a zkuste vytvořit nějaký výsledek, který třeba generuje něco. Tady je třeba ukázka nějakého generování vycházejícího z Brownova pohybu, takže oni najednou ví, že ten třeba Brownův pohyb asi není úplná hloupost, že se to může někde objevit, že se to může hodit. Samozřejmě Blender v sobě má věci třeba pro generování ploch, má tam nějaký random generování, takže ono by to šlo samozřejmě udělat nějak jinak. Ale když si šáhnou na ten skript a zkusí si to vytvořit, tak z toho mají obrovskou radost a tu teorii podstatně lépe pochopí. A co týče těch skriptů, samozřejmě ty skripty těch studentů se nikdy nedají rovnat nějakým profesionálním skriptům, já nevím, různým těch pluginům pro generování nějakých třeba mraků. Spoustu projektů třeba vyšly z Blenderu. Můžete se podívat třeba na stránky EV generátoru, který v podstatě umožňuje nějakým způsobem vzít objekt, ten objekt v podstatě se vloží do toho generátoru a ten generátor na základě nějakých vstupních dat vygeneruje třeba porost nějaký, který obepíná ten daný objekt. Ano. Tady samozřejmě ten EV generátor třeba začínal tak, že někdo vytvořil plugin, který nějakým způsobem zabudoval do Blenderu. Postupem času, tak jak se ukázalo, že ten plugin je velmi zajímavý a ty obrázky, ty výsledky jsou velmi zajímavé, tak se osamostatnil, vychází teda z začátku vycházel z toho Blenderu, ale dnes již to je samotný projekt, kde na stránkách EV generátoru můžete si stáhnout v podstatě zase pod GNU GP licencí ten projekt, můžete si tam vytvořit nějaký objekt, nechat ho porůst tím porostem a podobně. Samozřejmě těch projektů existuje strašná spousta. Co se týče toho Blenderu, můžete najít spoustu stránek, které se třeba zabývají, já nevím, generováním třeba vody. Ano? Zase spousta lidí, nějak, řekněme, nějací nadšenci vzali Blender, v podstatě upravili ho tak, že nějakým způsobem dovnitř zabudovali generátor pro vodu a jste schopni, i když to je přeložená verze nějaká 2.5, třeba 3, oni upravili zdrojový kód, není to zatím úplně nějak úžasné pomocí nějakých pluginů a podobně vytvořené, ale vy si můžete stáhnout ten zdrojový kód toho v úzovkách upraveného Blenderu a můžete si jednoduše vygenerovat třeba vodu. Ano? Tady zase ti vývojáři, pokud to jde, tak jsou schopni zase po nějakém čase třeba tady tyhle velmi zajímavé projekty třeba zabudovat do Blenderu pomocí nějakých pluginů a pomocí spoustu dalších věcí. Proto Blender v podstatě si myslím, že v tomhle tom je strašně silný tím, že spousta nadšenců, i když to třeba někdy nějakým způsobem může zhavarovat, není to úplně stoprocentní, ale na druhou stranu je spousta věcí, které Blender rozšiřují a které se někdy nějakým způsobem dá říct, že ten Blender předstihuje i věci, jako je právě 3D Studio a podobně, kde to je jenom striktně dané a nemůže do toho zasáhnout nikdo zvenku. Co se týče těch dalších věcí, samozřejmě ti studenti jsou velice nadšení z toho, že Blender třeba obsahuje nějaký game engine, obsahuje v podstatě možnost fyziky, kde oni jsou schopni si vygenerovat nějaké jednoduché hry, nějaké jednoduchým ovládáním, nějaké základní věci, jako třeba projít kuličku v bludišti a podobně, vůbec není žádný problém. Samozřejmě ta fyzika je obrovský skvělá v tom, že není třeba všechno nějakým způsobem modelovat, ale můžete vzít a třeba mít nějakou typickou ukázku, je třeba postavení domina, kde pak pustíte fyziku, zhodíte jednu kostku domina, ano, všechno přepočítá už ten Blender a ta fyzika v tom Blenderu samostatně udělá z toho výsledné video. Tohle je samozřejmě obrovská výhoda, neřekněme o to, že samozřejmě Blender obsahuje spoustu dalších věcí, jako částice, látky, některé věci, které budou přednášky za mnou, potom, na které se určitě velmi rádi podíváme, na které se těšíme.
Já bych tady ještě odbočil na jednu z věcí, kterou nějakým způsobem zkoušíme třeba u nás, kde zkoušíme v podstatě věc, kterou Blender obsahuje, kde Blender má v sobě zabudované už v podstatě stereo. Není to přímo v Blenderu, ale umí to v podstatě Game Engine. To znamená, Game Engine není žádný problém. Tu výslednou hru, pokud je samozřejmě rozumně vytvořená, není tam žádný problém, který by to znemožnil, tak není problém ji vytvořit v podstatě nebo zobrazit ji ve stereu. Samozřejmě má k dispozici několik voleb. Tady jsme v podstatě s mým kolegou vytvořili nějaké ukázky opičky Suzy, jak se zobrazuje. Je tady vidět několik těch typů z té stereo projekce, kde nahoře vidíte právě třeba to, že se ten pohled nějakým způsobem počítá pro dva obrazy, které se ukládají vedle sebe nebo nad sebou, nebo typický nejjednodušší anaglyph, kde pokud v podstatě máte ty standardní 3D bílé, kde jedno oko má nějaké modré stínítko, druhé oko má červené stínítko, tak pak jste schopni vidět to 3D i na nějakým normálním 2D monitoru. Samozřejmě jsou i lepší varianty, jako je třeba Quad Buffer, kde v podstatě většinou to funguje na tom principu, že těch snímků není, řekněme, 60, 70, ale i dvojnásobný počet. A nějakým způsobem musíte dostat ten počet zdvojených snímků tak, aby pro jedno oko šla jedna řada snímků, pro druhé oko druhá řada snímků. Já jsem tady zkusil nějakou ukázku toho 3D a toho té stereo projekce vytvořit pro ten anaglyph, takže se na to potom můžeme zkusit podívat. Velký problém, který v podstatě při té výuce nastává, je samozřejmě délka toho renderování. Asi jste si nevšimli, ale když byste se podívali na ten příklad, který dělal přede mnou Honza, tak to renderování, které tady nějakým způsobem pustil, když se mě tady pustí, tak trvalo ve výsledku, a já tady mám teď síťové renderování nastavené, abych vám ukázal, takže vám neukážu teda ten výsledek, který jste viděli, ale trvalo to zhruba 7 vteřin. Ano, 7 vteřin v podstatě trvalo tahle ta úplně, řekl bych, placatá scéna, kde byla jedna židlička z několika ploch a jedna podlaha. Ano, takže úplně placatá scéna trvala už 7 vteřin. Samozřejmě, a to navíc, ještě Honza stahoval nějaké věci, jako počet vzorků pro světla a podobně. Vůbec není žádný problém se dostat na minuty. A já tvrdím, že nejtěžší část při modelování spočívá v tom vytvořit rozumně ty modely. Ano. Když se podíváte, tohle se nedá naučit. Jo? Není to tak, jako že byste si sedli a někdo vám řekl, tak ty modely se velmi krásně vytvoří, když to děláte takhle. To je věc cviků. A když se podíváte, třeba Blender uvádí nebo dává k dispozici svoje modely, které použil při svých videích, které dělá, takže například, když si stáhnete model Simtel, tak a když vidíte tu strukturu, jak je to vytvořené, tu topologii, tak je to úplně něco nádherného. To v podstatě opravdu je už pro lidi, kteří se tím zabývají, řekl bych, ustavičně, to znamená, jsou to lidé, kteří jenom modelují, nedělají nic jiného a pak ty topologie opravdu můžou vypadat tak hezky. V čem je problém? Samozřejmě problém je v tom, že dneska není vůbec žádný problém vytvořit model, já nevím, třeba 3D skenerem a podobně, to je úplně placaté, to je jenom otázka peněz. Problém je v tom, že ten výsledný model má milion polygonů a víc, ano, a s tím v podstatě nejste schopni nic dělat. Pokud si vezmete nějakou scénu, která se počítá na nějaké desítky milionů polygonů, tak s tou scénou v podstatě skoro žádný software nedokáže nic dělat. Ano, takže vždycky to je o tom rozumně upravit tu topologii a nějakým rozumným kompromisem stáhnout, řekněme třeba tu kvalitu té scény na úkor toho času. Tady jsem jenom pro zajímavost uvedl jeden slide, který pouštím svým studentům, kdy jim ukazují, že v případě, že by měli nějakou jednominutové video, kde by měli, řekněme, nějakých jeden snímek se renderovat 10 minut, tak je to v podstatě 10 dní nějakého výpočetního času, kdyby ten stroj musel renderovat v kuse, aby vyrenderoval to minutové video. Samozřejmě 10-minutová scéna, nebo jeden snímek, aby se renderoval 10 minut, není žádný problém. Když si tam vyhodím víc vzorku pro světla, dám si tam víc světla, dodělám si tam nějaké ambientní osvětlení a podobně, dodělám si tam nějaké a řekněme vyhlazení a podobně, tak 10 minut vůbec není žádný problém, aby u toho jednoduchého snímku byl, a co se týče času. Takže samozřejmě to modelování je zejména o tom, jak nějakým způsobem
nastavit tu kvalitu toho výsledku vůči tomu renderovacímu času. Není většinou v možnostech těch studentů, aby doma měli víc počítačů a řekli, tak já sem teď pustím to renderování, podívám se na ten výsledek za týden a jednou zjistím, že tam nějakým způsobem u těch studentů velice často se třeba stane, že tam mají duplicitní vrcholy, duplicitní stěny, pak to bliká a podobně. A teď můžou ten render pustit úplně celá znovu a zase další 10 dnů čekat. Jo. Takže tohle z toho není vůbec žádným způsobem možné. Uvádím tady ukázku, nebo respektive uvádím tady v podstatě ještě jednu věc, kde v podstatě na stránkách Pixaru se můžete dočíst, že v podstatě jejich render farmy renderovaly třeba v případě toho snímku Cars v podstatě třeba jeden snímek 17 hodin. Ano, že to je úplně otřesné číslo, když si to spočítáte, jak dlouho se to muselo renderovat. Samozřejmě tam už funguje to, že tam se nějakým způsobem paralelně třeba renderuje více snímků a podobně, dělá se to po částech, pak se to spojuje a podobně. A jenom chci říct, jakože ty projekty, kde to je na pár minut renderovat jednou snímku, není nic moc. Když se podíváte ty high-tech firmy a podobně, to opravdu renderovat jednou snímku je 17 hodin, tak to je na zastřelení, že jo. Takže a to navíc to renderují obrovské render farmy, nějakých 3000 výpočetních uzlů, kde to může vzít normální student, nebo to v podstatě je nemyslitelné. My jsme se samozřejmě nějakým způsobem snažili i tady tohle z toho, řekl bych, obejít. Snažili jsme se nějakým způsobem vytvořit v rámci toho, že třeba přes víkend se třeba nevyužívají učebny počítačové, tak nějakým způsobem vytvořit tam, dejme tomu, nějakou render farmu v uvozovkách. Takže nějakým způsobem pustit tam něco, co by třeba těm studentům umožňovalo poslat tam svůj projekt a pak si ho třeba stáhnout. Ono to samozřejmě určitě už existovalo kdysi, například existuje program Loki, který byl určený pro verzi 2.4, který umožňoval právě nastavit to, že jste si na různých počítačích pustili Blender, a nějakým způsobem tam byla zase nějaká hlavní stanice, protože jste to poslali, ta to nějakým způsobem rozdistribuje a zase to poskládá zpátky. Ta verze 2.5 už přišla s tím, že v podstatě v Blenderu je přímo zabudované síťové renderování, to znamená, umožňuje to nějakým způsobem postavit, řekněme, síť, kde je potřeba vytvořit nějaký master počítač, a pak je tam spousta, nebo ideálně spousta slave stanic, které se právě starají o ten výpočetní výkon a funguje to tak, že klient v podstatě pošle tomu masteru, tady mám nějaký svůj projekt, postarají se o vyrenderování a můžete nastavit, kolik těch slaveů má fungovat, kdo má co renderovat, kolik kterých snímků a podobně. A neumí ještě třeba to, co třeba 3D Studio, kde můžete, pokud máte render farmu, říct, aby se ty slavy starali o vyrenderování třeba jednoho jediného obrazu. Jo, dneska není vůbec žádný problém, aby jeden jediný obrázek se renderoval třeba, tak jak jste viděli, třeba 17 hodin u toho Pixaru. Vytvořit projekt, který se bude renderovat 17 hodin, není vůbec žádné umění. A umění je, aby se renderoval míň. Jo. Takže třeba nemá k dispozici třeba to, že by mohl říct, a ty slavy se starali třeba o nějak třeba 1/64 toho snímku a pak se to poskládalo zpátky. Ale umožňuje právě pro ty videa dělat to, že se pošle v podstatě ten projekt na tu master stanici, tato pošle těm jednotlivým slavům a ty renderujou jenom ty jednotlivé části, pak to se vrátí zpátky. Tady byl až do nějakého předminulého týdne, kdy vyšla v uvozovkách stable verze 2.5.7, a velký problém v tom, že pokud se to tam poslali, tak už to nešlo potom stáhnout. A když to šlo stáhnout, tak se vám to stáhlo v podstatě ve formátu OpenAXR, což je celkem zajímavý formát, zase je to free formát, který Blender používá, který má takovou výhodu, že v podstatě je použitelný pro vysoké rozlišení, to znamená typicky nějakých 1900 bodů na něco, a v podstatě ukládá v sobě vrstvy, to znamená ukládá nejenom nějakou RGB barvu, ukládá nějaký alfa kanál, ukládá třeba Z-souřadnici. Nepříjemné je, že jeden obrázek se vám potom klidně naběhne do nějaké velikosti třeba 30 mega. Jo, problém je v tom, že když si to potom chcete renderovat u sebe, pošlete to tomu masteru, ten si samozřejmě s těmi slavy popovídá celkem rychle, pokud ten projekt samozřejmě je rozumný, ty slave stanice mu to potom vrátí všechno zpátky, tak on nedělá tu výslednou konverzi. Ale to všechno, co se vyrenderovalo v tom AXR formátu, vám v podstatě pošle. Takže najednou sice ten čas se podstatně zkrátí, takže třeba věc, kterou byste renderovali, řekněme 25 hodin, se na té síti vyrenderuje třeba za 3 hodiny,
Ale pak, když si máte stáhnout ten výsledný soubor, tak to jde do velikosti nějakých gigabajtů a samozřejmě pokud nejste na nějaké gigové lajně, tak to pak taháte díl, než by trvalo to renderování toho samostatného videa na tom vašem počítači. Takže jsou tam pořád úskaly, které tam jsou, ale Blender to nějakým způsobem pořád upravuje, pořád zlepšuje. Tady samozřejmě je zase věc. Pořád tvrdím to, že ten Blender má obrovskou věru v tom, že je open, je otevřený. Takže není vůbec žádný problém, kdyby to ten člověk uměl si to upravit. Takže já, když se třeba podívám právě na to síťové renderování, tak jsem si tady jenom pro ukázku ukázal v podstatě otevřít ty skripty, které se o to renderování starají. Takže ono to v podstatě funguje tak, že já, když bych to chtěl upravit, tak klidně můžu napsat skript, který to tomu serveru řekne, ty to neposílej v tom EXE formátu, udělej z toho nějaký, řekněme, rozumný formát typu nějakého MPEG 4 formátu na tom serveru, já si pak stáhnu jenom ten zbytek. Ano? Takže to je ta obrovská výhoda toho Blenderu, že ten, kdo umí programovat, je schopen si ho přihodnout k obrazu svému. Ano? To samozřejmě s nějakým 3D studiem neuděláte, tam na zdrojové kody nikdy nemůžete podívat. Myslím si, že to je tak střežená věc, že se k tomu nemůžete dostat, pokud nejste ti vyvolení vývojáři a teda to můžete potom někde jinde. Takže to je ještě k tomu renderování. Tady je potom v podstatě třeba ukázka toho, jak vypadá ten HTML server, který nad tím potom běží, to zná obrovská výhoda je, že tam v podstatě Blender nad tím pustí nějaký webový server a vy můžete ten výsledek ovládat přes webovské rozhraní, takže nepotřebujete se připojovat, řekněme, na nějakou tu master stanici, ale můžete se připojit na nějaké to webovské rozhraní a můžete mu říct, kde tady mám v podstatě pouze jeden počítač, ale když bych tady měl snímek naší třeba učebny, kde je třeba 16 počítačů, tak tam běží těch 16 slajů a starají se o to, jak to rozložit, jak to potom ve výsledku poskládat dohromady a jak to urychlit. Co týče těch problémů, které vznikají v podstatě, tak je to právě s tím, že nevýhoda toho Blenderu je, že celkem hodně upravují ten zdrojový kód. Ono to ale s tím nějakým způsobem je spojeno. 2.5 verze ještě není finální, je to jenom vývojová verze, do 14 dnů zpátky byly jenom beta verze, takže pořád to byly samozřejmě nějaké verze, které byly uvolněné pro ty nadšence, ale nebyla to v podstatě jako kdyby oficiální stabilní verze. Samozřejmě tady bylo nepříjemné to, že proč se potom učit na nějakou 2.4 verzi, která vypadá úplně jinak, ano, i když samozřejmě funkčností je hodně podobná, ale ten vzhled je si myslím, že vývoj je podstatně horší než teď ten nový přepracovaný design, nové přepracované možnosti, která má ta verze 2.5. Takže my se snažíme v podstatě všechno udělat samozřejmě v té 2.5 verzi, což samozřejmě nese zase nevýhodu nebo obrovské mínus v tom, že v podstatě můžete něco vytvořit, pak vyjde nová verze a ono najednou to nejde. Takže pak to musí zase přihodnout pro tu novější verzi a podobně. Samozřejmě na druhou stranu nemá asi smysl se učit nějakou verzi 2.5.4 a řešit to v ní, která je v podstatě, řekl bych, o několik let toho vývoje zpátky. Takže to ještě k té verzi 2.5 a samozřejmě těšíme se na nějakou finální verzi, která by měla mít tuším označení potom 2.6. Ještě bych vám zkusil pustit pár ukázek v podstatě studentských projektů, kde v podstatě, jak už jsem říkal, dělají to kluci, který samozřejmě tady budu ukázovat takové ty hezčí projekty, které ti kluci to samozřejmě dělají, zejména protože je to baví a jsou takový ti lepší z toho kvanta těch studentů. Samozřejmě ten Blender je velmi silný nástroj, který se neustále vyvíjí, rozšiřuje a zlepšuje. Myslím si, že je velice dobře, že to konkuruje právě těm komerčním nástrojům a nutí je to také jít dopředu. Myslím si, že co se týče třeba České republiky, tady celkem funguje malá spolupráce. Tím bych chtěl poděkovat klukům za to, že v podstatě se ujali nějaké Blender konference, která by ten Blender také i v naší republice malé nějakým způsobem byla schopná posunout dál, spojit nějak lidi, kteří se tím Blenderem zabývají a který ten Blender baví, aby to nebylo jenom o tom, že když se řekne třeba 3D modelování a podobně, tak všechny každého napadne dobře 3D studio nebo řekněme Maya a podobně. Ano? Takže ten Blender samozřejmě poslední dobou vchází do podvědomí těch lidí, že něco takového existuje, akorát třeba neví, jaké velké výhody to má, jak je to skvělé. Já vám samozřejmě dám potom prostor na ukázky, mezi tím bych nějakým způsobem zkusil ukázat řekněme pár videí. Zkusil jsem tady ještě otevřít právě to stereo,
kde v podstatě jsme dělali třeba, teď to ještě není ve stereu, jak asi vidíte, ale je to nějaký příkladek na právě ten Game Engine, kde se mělo jednat o nějaký pásový dopravník, takže pomíňte to, co je na pozadí, ale není žádný problém to právě třeba pustit v té stereo projekci, tady třeba právě pod tím anaglyfem, takže když bychom měli teoreticky 3D brýle pro červené, modré oko, tak by to mohlo jít i vidět. Samozřejmě třeba ten anaglyf si myslím, že není úplně nejlepší, ale zase je velice dostupný. Takže v případě, že byste měli třeba v dnešní době už jsou velice oblíbené třeba 3D televize a podobně, tak není problém si tam nějakým způsobem pak zobrazit třeba pomocí toho quad bufferu opravdu to 3D stereo a koukat na tom v tom 3D, což je určitě podstatně lepší. Může být podstatně lepší. Já bych teď zkusil ukázat nějaké videa, kde tady mám nějaké ukázky těch videí, těch studentíků, kde v podstatě nějakým způsobem zkouší na konci nějakého toho semestru vyzkoušet to, co se naučili, to, co nějakým způsobem se dověděli. Samozřejmě tam se nedá hodnotit, nebo nějak se nedá určit to, jak dobře všechno pochopili, jinak, než že zkusí v tom něco vytvořit a my jsme potom schopni hodnotit, jak to vypadá, jaký je ten výsledek, jestli to stojí za to, nebo to bylo k ničemu a podobně. Takže tady mám třeba zase nějakou ukázku, řekněme nějaké vzducholodi, můžu zkusit pustit nějakou další. Samozřejmě, ti studenti k tomu dodávají zvuk, tady teď zvuk nějakým způsobem není nastavený, takže nejede to, ale když by to bylo se zvukem, tak ty projekty jsou i ozvučené, takže tam běží vždycky něco na pozadí, aby to vyzkoušeli teda nejenom, že existuje nějaký format MP4, do kterého to většinou konvertují, ale že existuje i nějako třeba něco jako MP3 zvuk a jsou schopni to i ozvučit. Myslím si, že ty jejich projekty vypadají velmi pěkně na to, že v podstatě to dělají průběhu jednoho jediného semestru, to znamená, že většina z nich na začátku vůbec neví, co to je modelování a vůbec neví, co to je Blender. Ano. Takže ty projekty vypadají velmi hezky. Samozřejmě některé jsou, někteří to pojmou třeba úsměvně, takže oni samozřejmě, tady mám, bych mohl mít někde třeba projektík jednoho pana kolegy, který v podstatě dělal nějakou věc se hřbitovem, která sice není třeba graficky tak úplně úžasná, ale mají nějaký nádech, je tam i nějaký zvuk, který jste teď ošizení. Já teda tvrdím to, že video bez zvuku je jenom poloviční v podstatě video, takže pokud máte nějaký film bez zvuku, tak to je v podstatě poloviční film. Jo, samozřejmě tady zase nejsou použité nějak extrémně těžké věci, jako pohyb kamery, v podstatě celkem jednoduchá věc, po nějaké křivce. Oni se samozřejmě učí nějakým způsobem na sebe navázat, tak aby nějakým způsobem to video nerenderovali tak, že udělají jeden jediný projekt a ve výsledku ho pak nechají, já nevím, měsíc renderovat, ale renderují ty jednotlivé části, samozřejmě pak to nějakým způsobem právě třeba ve videoeditoru, který Blender má k dispozici, propojí dohromady, udělají z toho ten výsledný a to výsledné video a podobně. Takže ty videa jsou k dispozici, takže když byste je chtěli vidět, já jsem tam sice neuvedl web, ale když mi napíšete mail, já vám jsem schopen dát k dispozici všechny videa, můžete se na ně podívat, takže včetně zdrojových kódů, takže když by se vám to líbilo, není problém se podívat i na ty výsledky. Tady snad ještě jedno videjko. Jako je vidět, že tam třeba už se opravdu třeba snaží o věci, jako třeba rozmazat to pozadí a podobné věci, takže jo, typický obrovský problém, že samozřejmě my jim ukážeme, jak se třeba vytváří třeba tráva z částic, jak se třeba vytváří, já nevím, různé hezké věci, ale pak když toho vytvoříte jeden projekt, tak ty snímky se renderujou už ne 10 minut, ale klidně i díl, takže jako samozřejmě musíme nějakým způsobem od toho odrazovat, že na to není ten výpočetní výkon, aby tady mohli 12 hodin renderovat jeden snímek.
Takže s tím bych aktuálně teda skončil, pak když máte nějaký dotaz, tak buď teď, nebo samozřejmě teď bych neodpovídal na praktické věci, takže tam pokud máte něco složitějšího s algoritmy a podobně, tak to bychom vyřešili samostatně. Pokud chcete něco vědět teď, co bych mohl nebo byl schopen rychle zodpovědět. Ten? Tady je teď rozdíl v tom, jako, co tady dvě věci. Je tady v podstatě vyrenderování starého videa. Na to existuje spousta ať už pluginů nebo návodů, jak tam vložit dvě kamery, abyste ten výsledek dejme tomu vyrenderoval. A pak je ta nová věc, která u Blender ten Game Engine má, že to přímo ukáže sám, dokáže sám spustit. To znamená, že tam ta scéna je opravdu jako kdyby 3D, on ji přepočítává a zobrazuje ji v tom 3D stereo. Jo, takže to jsou dvě... Dá se to pak nastavit, dá se, samozřejmě musí to všechno, dá se to všechno ovlivnit, tady by to možná nebylo úplně hezky vidět, kdyby jsme měli ten anaglyf, jo, takže muselo by se to nějakým způsobem sloučit dohromady, ale my třeba máme třeba 3D projektor a zkoušíme třeba v tom, při pomocí toho kvata to pak zobrazovat a to už jde celkem pěkně vidět, jo, to znamená, že dali jsme nějaké experimenty, zkoušíme teď nějakým způsobem to stereo zabudovat i do toho Blenderu, jo, to znamená, představa je taková, že mám 3D okno a já ho nemodeluju v podstatě v té 2D rovině, v tom 2D pohledu, ale chtěl bych to vidět v tom stereu. Jo? Tady je otázka, jestli to vůbec něčemu bude. Jo? Problém je zejména v tom, že ti naučení blendřistí jsou zvyklí prostě na ten 2D pohled. Jo? Samozřejmě je to 3D, že si s tím můžou zarotovat, ale mají jenom ten 2D pohled. A je vůbec otázka, jestli když byste to viděli stereo, jestli by to nebylo horší, než jakože by se to zlepšilo. Ale tak samozřejmě jsou věci jako experimentálního typu, které se zkoušejí, jestli to půjde, nepůjde a podobně, což nejsme schopni říct teďku. Takže pak, když nemáte dotazy, můžeme... Možná, že to budou všichni vědět, ale ten Python je současný Blender. Proč já musím instalovat ještě někdy, jakoby externě tu 3D, kterou něco jiného, a potom Proč to tak zhruba? On má v sobě v podstatě knihovnu, kterou by mu měla stačit. To znamená, třeba pro skriptování by mu to mělo stačit. Ale že třeba v případě třeba nainstalování Pythonu, tak on si přebírá tu verzi toho Pythonu, kterou nainstalujete. Jo? Problém, který třeba je, tak třeba ten Game Engine, který tady vidíte pro tu 2.5.7 verzi, už chce Python 3.2, takže buď, pokud mu nestačí to, co třeba máte nainstalovanou, jakože my jsme do nějaké doby používali verzi 2 něco, tak museli jsme přeinstalovat v podstatě tu verzi 3.2 na to, aby ten Game Engine nad tím běžel. Jo? Python... Ne, Python se nespouští. On si jenom vyhledává ty knihovny, které tam jsou. Jako Python, když chcete spustit, tak protože chcete vy spouštět své vlastní skripty. Jo, takže když tam máte svůj skript, který běží pod Blenderem, tak ten Blender si přes ten Python překládá ten skript a spouští si ho. No a ještě jedna otázka, jaký je rozdíl mezi tím Pythonem a instalovaným Blenderem? Netuším, občas mi jede jako i portable a nějaká verze je instalovaná. Tak ten rozdíl je v podstatě pouze v tom, že když se to instaluje, tak on se postará o to, aby tam třeba dodělal třeba cesty a podobné věci. Já samozřejmě vůbec nepoužívám tu instalační verzi, dokonce nepoužívám ani tu portable verzi, kterou tam oni mají, nebo tu zazipovanou verzi, ale překládám si Blender sám, to znamená, stahuju si zdrojáky a v podstatě mám vytvořený baťák, který když spustím, tak se podívá na server od Blenderu, vyzkouší, ale to je jenom jednoduchý příkaz v podstatě, takže si makenu v podstatě novou verzi a neřeším ani to, že uvedl na stránkách Blenderu, že je nová verze, protože oni tam třeba uvádí jenom skokově ty verze. Jo? Takže mezi tou řadou, kterou oni uvedou, existuje už x modifikací té verze 2.5, kterou oni vydali. Jo? Takže jako to, co vám víc vyhovuje, samozřejmě tam, kde máte přístup to nainstalovat, tak vám nastaví cesty a podobně. To znamená, že když to pak spustíte z jakéhokoliv adresáře, tak on si najde Blender nebo najde si ten Game Engine a podobně. Když to otevřete z té portable verze, z té zazipované verze a nemáte nastavené cesty, no tak máte problém, že když to spustíte z nějakého jiného adresáře, tak vám neotevře ten Blend soubor a nic podobného. Nespustí vám tu hru, nezobrazí vám to stereo a musíte psát celé cesty a podobně. Jo?
když bych měl x počítačů k dispozici, tak to spolupracuje jako by pět do pět nebo přes nějaký server? Tak jak jsem ukazoval tady, v podstatě běží nějaký master server, kde se v podstatě spustí Blender jenom. No a teďka, já mám třeba server, kde je Linux, jo? A všude jsou Windowsy. To by nemělo dělat problém. Takže já to musím na tom serveru pustit jakoby... Vy na tom serveru v podstatě uděláte něco takového, já jsem to tady čistě náhodou nastavil před chvilkou, takže vy si v podstatě jenom nastavíte v podstatě, že se vám jedná o síťové renderování a to jsou v podstatě tři možnosti, jaké můžete nastavit tomu aktuálně spuštěnému prostředí. Buď se může chovat jako master, to znamená čeká na té IP adrese na to, že mu tam nějaký klient pošle úlohu, nebo to může být slave, který se připojí k nějakému master serveru a říká mu, já tady čekám na to, až mi pošleš úlohu, kterou mám dělat. A v podstatě to funguje tak, že když mám třeba 20 snímků a mám 20 počítačů, tak ten master se postará o to, že každému tomu počítači řekne, tady zpracuji jeden snímek a pošli mě ho zpátky. Samozřejmě je tam nevýhoda toho, že tam je komunikace po síti, takže když byste to jeli přes nějakou hodně pomalou síť, tak je určitě lepší to pak třeba renderovat samostatně, pokud to samozřejmě zase nějaký obrovský projekt. Ano. Jak už říkám, třeba v našem případě těch studentů je problém v tom, že my třeba máme tu učebnu k dispozici. Ale když oni vezmou v podstatě to, že ten renderovací čas ve výsledku pro to stahování těch dat je tak velký, jako to samotné renderování, tak se jim to nevyplatí. Že jo? Na druhou stranu není žádný problém to pustit přes víkend renderovat a pak si přijít třeba v pondělí a stáhnout si ten výsledek na disk, i když to jsou velikosti 10 GB, ale stáhne si ten disk si to stáhne velice rychle a doma si už tím může dělat, co chce. Takže já bych poděkoval za pozornost a zase bude následovat nějaká přestávka, chvilku 10 minut a bude pokračovat další blok. Děkuji za pozornost.